Silvestr začíná, yeah! Takže vítáme vás u dalšího videa. To bude nějaký silvestrovský speciál, že jo? Asi jo. OK. Zdravím vás! Jméno. Já. Zase? No dobře, Škorvajs. A já. Dave! Dave! Ty kopíráku. ne, dobrý. Proč to tady to natáčíme? Můžeš nám to vysvětlit? Jo tak, čekáme tady na Richta 01. Kdo to je? Richto 01. OK. Náš kamarád. Doporučím ho. Odběry ne. No i když pro nás. Prečo ne? Prečo jemu ne? 3010 odběratelů ti přijde málo. Keďže 3010. Prostě 3000 odběratelů ti přijde málo. No. Ne. Dejte odběr radši nám. Jo. To je rozumitelné. Kolik máme odběrů? 0? Jo. Aspoň Zatím. Hej, ale 0, to je taky číslo. Já. Bacha. Příští rok budeme mít jeden. Již brzy. Na YouTube. A co když ne? Pohodě, jo? Dobré, takže Si sednem. si sedneme. Šlápl mi na nohu. Pičo. What? Co je? Zamíš se jak pedofil při... Mám zase olíznout tu kameru. Jako minule, viď? Tak co, o čem bude povídat? Tím kšeltem mi stíníš obličej. O to jde. OK. Takže, jak se máš? Já nevím. Co budeš dneska dělat na Silvestra? Jau. No tak jako... Tak jelikož je ten ohňostroj, No, povídej. tak půjdu jako se kouknout na ohňostroj. Na náměstí? Jo, Já tam tam jdu, jinam, vole. já tam jdu taky. Do piče. Natočíme ještě lepší silvestrovský speciál. Tak jo, já tady to přidám. Já ten speciál přidám k tomuhle, co Jo, ty na tak to? jo. Ale to bude pak hodinový video, ne? Vadí? Ne. Jenže nikdo hodinový video na YouTube jakože vlog nikdy nedal. Budeme originální. Vyčeš! Auto! Turkey business, bitch. To je auto, ty gáčo. A to má být jako. Nic. Jak tam vyzerám? Jako kot. Takže normálně. Takže bez toho tak jaký auto má Richto? Ne, to určitě ne. Já nevím, to uvidíš, až přiletí. Přiletí? No, přiletí autem.
GTAčko ne, napíše Ripazha už letí. Ripazha. No, to je na lítání. Fakt. No. Já myslím, že to je na nějaké... Jo, to je Ripazha, jo. No. Tak my si dáme banku víc, aby do nás nenaletěl, jo. OK. Já dám AI, 2TV, PRTON a půjdu vykrást banku, bitches. Proč? Co to je za cheat? Co? Co to je za cheat? Nebudou mě policajti hledat. Aha. Už to pamatuje. Já si pamatuju hodně cheatů. Aha. Já si pamatuju. Mě to tak baví. Tady z toho nebude žádný film pro pamětníky, jo? Uchyle. No počkej, tak co? Cože, co? Jaký si cheaty si pamatuju? pamatuješ? Nevím, já si nepamatuju žádný, já si pamatuju jen ten Baku Weeks s dvojitým B. Aha. A na zbraně? Víš nějaký na zbraně? Ne. LX Gibil, KJKSZPJ, Jo, to jsem si pamatoval. Drsnej! Drsný chlapec, vole. Hladím si bratku. Děkuj. Bude to vidět ale blbě. Tak čekaj, já jdu dál. Jdi jenom takhle. Čekej. Víš co, pojď mi to. Já na to přijdu. A ono to furt natáčí, že jo? Jo. Pojď mi to, nevím. Počkej, dáme menší pauzu. OK. Já si zaslatí, já tě zabiju. Ty kaka! Takže jsme to nějak nevyřešili. Takže teď natáčím já, dej to sám. Akurát. Natáčej sebe, uchylé. Ty taky furt natáčíš mě. Tak natočíme okolí, tady k té krásné zastávky. Tady obří budovy. Si nevšímejte. Auto. Ne, auto. Já ho odpálím. Auto. Cvrk. Vedle. Go. No, God, please. Oh. Děvka. Počkej. Běž trochu dál. Teď projel nákladňák, proč jsem ho neodpinknul. Jdem čítat. Jízdní řád a nejdřív odpinknem auto. Pink. Můžete si přečíst, kdy sem přijedete. Z toho se asi nikdo nepřečte. Pěkně rozmazaný kucha. Cvrkni do auta. Já tam neviděl, to 3, 2, 1. Pink. Bude zhodajel tučko, nebo? Jí, pak mě odpinknul. Počkej, běž to. Co? Já chci 69. Ty bys to. Jaká vulva. Kamion, cvrkni do kamionu. Kurva, počkej. Koukej, tak rychle jede, jo? Jak se bude. To je taková cisterna. Počkej, to. Tam. Ne, žádný copyright nebude. Počkej. Ratatatatatatatata. The fuck? Já nevím.
Aby to nebyla taková ruda. No, kolik je? Podívej se u sebe, kolik je. S. Kolik je? 14,56. To spíš. Tobě. Kolik že má přijet? Nevím. 15,4. Pardon. Víte, jsou krknutí úplně brečí, chudáček. 15. Radši nás neodebírejte, to nemá cenu. Kvůli němu. Ne. Počkej. Beč! Slenderman, pičo! Co malý rarášek. Počkej, kopneme kameru. Zase má ty fajný boty jako včera, no já se z něho poseru. No a co, ty tady ty nosíš asi měsíc. Je zima! No a? Hraj si s tím furt. A proč mi to si pedofila? Že by? Že by? Natáčej. Odpíkni ho, je to on, odpíkni ho. Odpíkni ho. Bang! Počkejte. Bang, bang, bang. Odpíkni ho. Dej mu, odpíkni ho. Odpíkni ho. Jak se má? Ne, tak a žádný autobus nejde. Ty pěkný autíčko. A teď to auto. No Kia je fajná, víš? Dnes tak nemyslím. Takže je tady. Tvoje matka. Píkni ho do zadku. Bang. Čeká jak utíká. Čuráko je zasranej, vole. Co? Problém? Go to gas. Ty piča. Budeš tam. Víš to. Tvý mámě. Ne, budeš tam, víš to. Co? Na našem novém kanále společném. Co? Nechci, na to seru. Ne, ty jsi tam prostě natočený. Ne, ty piča. Máš smůlu. Ty máš My už natáčíme 13 minut, takže jako znova nenatáčí. tvůj tata má smůlu. Máme piča. Pověz nám něco hezkýho. Go to hell. Bitches. To bylo zas na tebe. Ty jsi debil. Já pošlu na druhou stranu. Co děláš ty pedofile? To bylo reálně. Pedofile, vole. My. OK. OK, už nikdy se nejedu. OK, to už by stačilo, takže se rozmluv. Dělej. Ahoj. Ty se taky rozmluv. No jo, Ahoj. Jsme tu zpátky. Jo, u našeho silvestrovského speciálu je přesně 18:42. Dobré vědět. Za chvíli vypukne ohňostroj, to taky musíš natočit. Jasné, bejku. Všude kolem nás atentujou, slyšte toto, většinou jaký. Přesně. Atomovka Rakovská. Všude kolem lidi. No tak jako kdyby to dali o půlnoci. Jako vždycky. Jako vždycky. Aby tady nebylo tolik zráčků. Co myslíš ty? Počkej, udělej to znova, já jsem to nenatočil tam to, co jsi říkal. Jak jsi to dělal? No jo, no. No tak, tady to se dělá. Počkej, udělej to znova. Jaký pedofilní, ne?
OK, můžu natáčet 43 minut. Fajn, ne? Fajn, ne? Tak si jdem na lavičku. Protože tam mám asi 8 gigovku, nebo já nevím. Připadám si, jak kdybych stál u nějakého strašidelného domu a stojí mě to na tak. Počkej, takhle jsem to chtěl. Fuck yeah. Počkej, 3, 2, 1, BOOM. Já jsem moc pozdě. Říkám furt pozdě. Chvíli počkejte, někdo jde. Vlogování. Už natáčím. Tamhle týpek krade popelnici. To už jsou ty lidi dneska tak nízko. Popelnice? No jenom jí odvez, aby si ji potom mohl rychle čvaknout. Tamhle taky někdo jde z druhé strany. Já budu dělat, že jako hraju hru, jo. A jak je? Úplně nenápadně. A zkus něco. A zkus něco ukrást. Mám tě natočenýho. A nebo tě může odpinknout. Nemusí to být natočenýho, já znám jeho jméno. Pojde. Takový trollface teď, ale. Proč bych ti to říkal? Proč ne? Necháme toho, jo? OK, no. Zůstal si sám. Moje noční můra! Hned po tomhle. Natoč to v okno, já se ho bojím. Ježiš. Okno. This is window, bitch! Okno ne, žádný window, ty debile. Window? Window. Window! To je okno. My tady jen tak dáváme a natáčíme okno a hrajeme hry. Shit, hasiči, bitches! Kolikže to má začít? Přesně, 7. Dobře, dobře, dobře. Jede na přijatý hovor. Odkud to asi bude, viď? Dávaj. Co to spotřeboval? Pindík dolů. Ty jsi říkal pindík? Možná. To bylo divný. Jak lidi tady chodí? Mazur. Tam je klej. Tebe je s nima klejch. Tak to jdeme. Já se klejchám bojím. Proč? Mě šikanuje. Dej mu pěstí a máš to. Ale olízl mi nohu! No vlastně, já se mu jí olíznu, ale to máš jedno. Byla to sebeobrana. What? Ne, prostě on mě třeba hodí ke skříni a začne mě tam látit pěstí, víš. To je šikana. Se mu vlastně nedivím. Bo jednou jsem ho, já jsem ho jednou rozbrečel. Lechtal jsi ho? Ne, také jsem si vohnal a dal jsem mu rukou do voka. A celou hudebku brečel. A má to. Fuj! Nebyl jsem Ne. to já. To jsem nebyl já. Tolik lidí. Oh. Takže vrátíme se k vám, až bude ohňostroj. Jo, tak je to. Zatím čau. OK, už jsme tady. Teďka tady máme nějaký projev, no. Ještě se špuntíkem. Jsem si vzpomněl. Počkej. Pozdrav. Ej! Já jsem Dave už. Počkej, čekej. Prezident starosta má projev. Čekej, Takže mi dovolte ještě jednou předejít. za chvíli začne ohňostroj. Mám taky, pane. Tady nějaký duch mluví. Tak já mám taky popřeju. To teda jenom dějvoj, toho už neuvidím v tomhle roce. Ale tady toho tam popřeju, až půjdu domů. A co? Čemu tleskáme? Jo, natáčí, už to bude. Nějaký kokosové to tam. Tylililink. Už by tam mohlo jít. Úplně sexy hudba.
Ty vole, to je jak z Outlastu. Bacha, špeky vyběhne. To je takový špeky. To ne já. To moje šauma. Jo no. To bude něco? No tak to bude. Mohli by začít. Stolík! Stehno! A jo. Ahoj, stehno. Stolíku! Ne, na ní neřvi, ještě se otočí a schodí z toho. Spadne z něj, vole. Jsem do koše. Hovno. A Outlast. až Peky už jde. No tak tam toho teda vidíme. Ale už tam něco pruská. Už tam něco stříká. Ale já tam vidím, já nevím jak. Plyn, Já nevím jak už tady teče, teda, ale já tam strom. vidím. Ale jo, jde to Jestli vidět. chceš, tak by vlez na záda, jo? Janík, jestli chceš, Když tak- tak vlez na záda. Já už to vidím. Jo, dobrý. Když tak si řekni. Jo, tady někde je Nebo si vylez nějaký, tamhle na stehno. já nevím co to je. Stříky, stříky, stříky. To stříká jak... BAM! A začíná to, výborně. Ano. Godzilla Godzilla boys. Godzilla boys jsou u toho. My jsme všude. Yeah! Hezky to nevidět. Ano, je to vidět pěkně. Hlavně ten strom, to vypadá jak na obří svítící špička. Fail! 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 You! Fail! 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 Ještě, že se špeky bojí ohňostrojů. To jo no. Proto právě ho zastrašuju. Výborně. Ach jo. Rocket v prdeli. A další zasraný rok začíná. Kurva. Dojalo mě to. No, nejsem tady jediný, kdo tady vloguje, dívejte. No, to nejde vidět. Teda nejsme, no. No ale my jsme jediný, kdo vloguje, všichni si to jenom natáčej. No to je taky pak. Jsem rád, že jsem se toho dožil. Mluv víc nahlas to. Jsem rád, že jsem se dožil. Wow. Je to také sexy, ale chybí tam ta značka. Síly zla se sem chtějí dostat. To je prostě nej.
ještě horší než Outlast. To je tak Lucius. Sedm minut, hej. Ne, tak ale ono už to běží tak 6 minut jenom. To je pěkný. A ta písnička ne. Ještě. Víc chceme víc. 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 Víc mlíka. Víc zubů. Pane, musíš to zaspívat. Tak to musíš momenty, je to zajímavé. Mě by se mě líbilo, kdyby někdo z toho spadl na ten strop. Já bych to se vrátilo. Já bych se aby byla teda Ale jak mají všichni ty hlavy nahoru. Hej, všichni nahoru, já jenom takhle koukám na to. A Janík. Mám vyvrácenou hlavu. teda. No. To je ty náboženský, ty vole. Ty vole. Tohle mrda. Mý náboženský. Mý náboženství. Pane, tak robí plus. Jiha! Jiha! Že by it's all? OK, Se tak asi to vidí, je kde byl, všechno. co tleská. No, to 15 minut skoro. Jo, dobrý.
Tak to je asi z našeho silvestrovského speciálu všechno, doufám, že se líbil ohňostroj. Já taky doufám. Jo, a zase někdy příště. Ahoj. Ahoj. Adios. Rozhodce taky. Hej. Ahoj.